Javorových listů nad Francií. Ale pevně věříme, že nikdo v české kabině právě takto tohle nepovedlo a teď se nevrátil, takže 2-1 Menelanen. Antila minul před odkrytou bránou. Šel přesně hokejku Army, který najíždí proti Ščotkovi. Armia se Ščotkovi vyhnula a dává první gól. Z pohledu jel Army 1-1 v přechodové fázi. Opravdu jel Armia se týče hráčů. Pokus dostat do hry Salinena a Sakari. Je výborný sledovat, jak neoperují na celé šířce útok. Krejčímu přidávka odskočila od hole, ale Červenka bude Krejčí šanci. Hovořili, výborná práce potom skleničky, který si sjel do hloubky a našel Jiřího Smejkala. On si počká na přihrávku Maninenovi a Langhammer se výborně přemístil. Druhou třetinou hra má úplně jiné parametry, co se týče českého týmu. Tady dva výborný zákroky Marka Langhammera. Chyba a Langhammer proti Antilovi. Defenzivě uhraje perfektně svoji situaci. Tady nepovedená hrávka Hronka na Hertla. Natěšení. Sepala a je to 3-0. Rajala měl před sebou od... Na zadní příčku, kam si nal Rajala a dává gól do prázdné brány. Česko prohrává poslední utkání v základní skupině v Tampere 0-3.